Pozor, poplach. Ne, jenom abys udělal průzkum, jestli tam někdo není, víš? Já bych ten pravitel nahoru. Už tam nejsou, jo? Ondro, slyšíme se? To se nepropadne. To vypadá dobrý? Dobrý, jo? Daj těm to. Jo, nebo se hoďte ještě dva rodechačů. Pojďte nahoru a zářete ty křidlice tam. Natáhněte ten proud a sem a vemte to z druhé strany, jo? Tady máš druhé. Tam si to opří, víš tak. Tam nic nebude, vylez tam nahoru, prosím tě, od toho záře to prý. To bude ten vodorovný.